Ne, ale já právě se snažím vařit tak, aby to bylo dobrý. Ne, to vám jde dobře. Aby to taky bylo trošku i zdravý, ale já se trošku vyhýbám tomu slovu zdraví, protože... Na to mě nezajímá chvilku, teď no, asi. Že jo. Přesně tak, protože kluci kuchaři říkají, že to dobrý být musí, zdravý to být může. Takže... Počkejte, a jak jste na tohle třeba přišla? No, to je takový léta dřiny a odříkání, ne? To já tak vždycky zkouším něco a protože miluju maso, tak jsem si říkala, že udělám něco takového, co by se dalo udělat i pro třeba vegetariány, když nemají rádi, ale zase no, si myslím, že taková... Ne? No, právě ta se tam... To já si říkám, já vegetarián nejsem. No, já vím. Dobře. To je dobře, já taky ne. Ale že právě si myslím, že slanina vykřupaná to neurazí vůbec nikoho. Ne, to mě neurazila ani trochu. Naopak, hned jsme se zpřátelili, no. Klukům to prej chutná, tak to mám radost, děkuju. Ne, ale je to opravdu výtečný. No dobře, a vy říkáte, že to je léta nějakého zkoušení, nebo co? No tak jako já vždycky tak přemýšlím, aby to bylo rychlý hlavně, aby to bylo dobrý. No a tady je vlastně jenom hrášek jarní, který může být samozřejmě mražený, na tom vůbec nesejde. Nepočkejte, ale mě, no. Já tam vůbec nechápu, vy si přinesete hrášek jednoho dne domů, jo? No. A řeknete si, já tě budu zkoušet hrášku. A teď jako si to dáte před sebe a teď jako, a co s ním děláte? Jako si řeknete, já ho rozmixuju, nebo co? Já když se takhle vysype hrách, no tak pro mě to tím končí. Čekám, až rozmrzne a pak to nějak nahrnu do obličeje no, a to. A to zase, jako, ne. Já si ani hrách nekupuju. No ale zase jste skvělý moderátor, tak můžete... Já vím, ale potřebuji jíst, jo. No to jo, ale nemusíte to dávat ostatním, takže já prostě se snažím vždycky o tom jídle přemýšlet. Ale řekněte mi, jak jste no, na to přišla s tím hráškem. Tak to je vlastně taková, jak všichni znají určitě hráškovou polívku. No. No, že jo. No. No. No tak já jsem to akorát cukla, že to není tak jako povolený, že to je jenom jako pěna. Jak povolený? To je kuchařský výraz, protože to není jako řídší. Jo, že to je hustší. Že to je hustší a že je právě malinko... ta slanina, aby tam jako byl ten, to, co chutná všem jako všem. Třeba, že? Já jsem si dal loni jeden buček dost se mnou zamety. No, ale záleží. A to byl dělaný Nobel takový, jako no, jakože se nadělali, že to ani není buček, jako takový hogo fogo a já ho jed taky to a pak, hele. A bylo vidět? Ta noc byla jeho. Ten to byl jako, mě to samotný, že tam měl buček milionkrát, že jo, a tenhle mě jako ukázal začet toho loket. Já ho dlouho neměl a on to vzal jako na revanš teda asi, no bylo jako dost ostý, ale na druhou stranu, oni, víš to máslo, to bylo ještě nedávno zakázaný, dneska je zase ohromně preferovaný, jo, abych to taky poslouchal s dětma. No právě Janinka tam byla na křtu a takhle dopadla ta knížka, jenom vám ukážu, to je pokřtěný právě všema těma plodinama, co jsou v té knížce. Já jsem to radši zabalila, aby jsme si tady jako neublížili všichni, ale takhle to je právě, to dopadla takhle ta kniha. Potom křtu, no. Potom křtu. No ale vy si takhle vaříte i sama pro sebe doma? No. Jo? No. No tak jako já hrozně nerad vařím. No a teď to je dobře. Takhle, já vařím tak nerad, že nevařím. Vůbec. A já jsem ochotný buď nejíst, to je nejhorší varianta, protože tam jde o život, anebo se třeba nažeru bonbonů, mě to je jedno. Ale nebudu vařit. Ale teď nemusíte, já myslím, že to je ne, neříkejte mi, furt nemusíte. Dobrovolná věc. Každý mi řekne, ale nemusíte. No. Zkuste se mnou pracovat, jak bych se k tomu měl dostat, abych chtěl vařit. No tak si třeba zkuste potom přečíst tu knížku, protože tam jsou ty recepty já tak strašně. Já si budu číst pan Brambora a jeho kamarádi, no. Jo. A úplně se roztoužím po vařbě. No. Na to bych nespoléhal. Já bych potřeboval nějakou dospělejší metodu možná. No ne, ale tak. Je na to nějaká pomůcka, bych aspoň trochu chtěl vařit třeba? Nebo já myslím, že musíte opravdu chtít, ale jako to je jako všechno. Taky když třeba chcete skákat padákem, tak vás to taky nikdo... nechci. Že jo, no, tak to taky neděláte, nebo když chcete... Já vím, ale to vaření je protivnější, bo jíst potřebujete několikrát denně. Skákat nemusíte vůbec. No a tak jsou, já vím, ale tak jsou restaurace, jsou bufety. To já vím, že jsou. No. Mám aplikace taky. No. To lítá. No ale zase na druhou stranu, tak to, na to není nějaký psychologický proces takovej, jak si pomoct třeba, nebo... To je láska. Na lásku to taky abyste to měla vždycky takhle? Odmala? No, jakoby já jsem odmala ráda jedla,
No to máme společné. No. A potom nějak se mi to jako přetavilo, že jsem najednou zjistila, že na to mám asi talent nějaký. A právě to jako s tím třeba malováním nebo s tím skákáním, že najednou zjistíte, že vás to strašně baví a že vlastně i ty hosty, který pozvete, tak, no tak to, jim to chutná. To, zatím se mi to nestalo, ale takhle, vy třeba jste si vařila, zjistila jste, že vás to baví. Hm. A co jste si třeba vařila jako takovýho? Tak ze začátku to jsou takový ty, to zná si každý, kdo se odstěhoval od rodičů a najednou je prázdná lednička, ano, to sporák je studený, že jo. No. A teďkon co? No tak nejdřív chodíte, ta první varianta je, že chodíte po restauracích, pak vám to jednak leze do peněz, jednak vám to nechutná úplně všude. No. No tak to zkusíte a to jsou ale takový co ty, zkusím? No co, no já nevím, takový ty kuřecí prsa na 100krát a já nevím, z těstoviny na 150. Já vím, ale kuřecí prsa jsou zmrzlý, hele, to než rozmrzne, tak to už jsem v hospodě. No, tak si můžete vybrat, no. A ale... že bych si ráno řekl, tohle si rozmrazím jako na odpoledne, no to ne, to je nad moje si... Já totiž, když nemám hlad, tak mě jídlo vůbec nezajímá. A když se najím, tak mám pocit, že to bylo naposled v životě. Že teď už nebudu nikdy v životě jíst. A pak přijde něco strašného, to je hlad. A mě pak je jedno, čím se zarvu, hlavně a tě od toho pokoj už. No ale třeba teďko jsem začal trošku s tím strojkem na vajíčka. Víte jakým? No jak to vaří ty vajíčka? Tam dáte tu vodu tou odměrkou a on pak pípá, že už je to hotový. A dobrý? Docela dobrý, no. No ale tak furt lepší, než tam u té vody čeká počítat si minuty nebo co. No a pak je u toho vaření, vždycky oni říkají špetku a trochu, no tak to já nikdy neodhadnu. Já vím, a když ona se to, já to, když to třeba píšu, tak ona se to strašně jako blbě se to přesně odměřuje, protože samozřejmě to znají všichni hospodinky, že to je, já to dám takhle, že babičky, já to dám takhle, no. Jako odvokat to děláme všechny, no. Já vím, ale no odvoka, no a tak když člověk jako je neskušený, tak to nemůže dávat odvoka, potřebuje no, gramy nebo jo, co. No tak potom zase, ale se vám určitě nebude chtít vážit, za to dám ruku do ohně. No ne, ne, no to se mi nechce, anebo jsou ty odměrky, teď já nevím, kde to je, tam jsou ty gramy, litry, mililitry a teď to otáčíte, tak to nechám být, nebo to vyleju pryč, protože já nevím, podle který, kde to tam je, ty. A každá kuchařka si to ještě uvádí jinak, no, ale já třeba si umím udělat maso, jako takový a rychlo. No. Ale je to šíleně všechno zdlouhavý a pracný. Na to, jak rychle to pak sním. No jo, když já zase říkám, jako to jo, ale já zase říkám, že by mělo být třeba do půl hodiny na stole, že to je takové moje krédo, ale nepočítá se teda do toho ta příprava, jakoby, no. Že... Jo, ta celodenní škrabačka nějakých brambor, no, nebo... Tak... Což je největší hnus na vaření vůbec. Je, no, je to pravda. Ale tak a vy třeba škrabete ty brambory, nebo kupujete oškrabaný? Ne, všechno. Ale jako i do těch kuchařek svých, jako to málo kdo ví, že vlastně všechny ty kuchařky jsem si připravila na focení sama, že jsem opravdu neměla žádného food stylistu, nikoho, kdo by mi jel nakoupit, nikoho, kdo by mi jako pomáhal to třeba dávat do myčky, to vůbec. Já jsem opravdu od prvního brambory, to vlastně až do posledního talíře vždycky udělala. Ale třeba škrabat ty brambory, to je úplný zabiják. Je, jako. No. Mě první, na co myslím, že umřu a promarňuju takhle čas. No, jako. No, to je pravda. Na bramborách. No, je to pravda. Mohl ale... jsem žít a já tady... No, ale ne, zase potom ta rozkoš, když potom jako to dáte na ten stůl a ta návštěva najednou... Ne, já návštěvu stůl, nikdy na to ne. Neměl. Ne. To si nemůžu dovolit, tak já nemám co bych... Ale mě to moc nechutná, když já to dělám. Já se na tom tak nadřu, že... To pak jim, jenom protože jsem se s tím tak dřel, jako. Ale je to divný, to, co já uvařím, jako. I pro mě. Tak to, já myslím, že to nepokoušejte, to je lepší do tí rozdíl. No já vím, no, ale tak člověk chce přežít, jo. To je, no. Takže občas si něco musí udělat. No ale já myslel, jestli není nějaký psychologický způsob, který byste vy mohla znát, když je to pro vás vášeň, jak se dostat trošku na tu druhou stranu, že by mě to třeba bavilo. To nejde. Bohužel. A kolik času byste schopná dát vaření? No záleží jak kdy. Když jdu ze školy s dcerou a vím, že máme málo času, tak ta půl hodiny a plus kousek. Ale zase, když čekám jako návštěvu a těším se na to, tak třeba celý den. Celý den vaříte? Mm. Pak přijou cizí lidi, snědí to? A vám je dobře? No.
Tak to já mám ohromný, tam je několik problémů pro mě. Já mám další problém, že když je víc lidí, tak já se bojím, že nebudu mít dost. Ale to jo, tak to se potom, to je jako s tou praxí, potom zjistíte, kolik máte komu dát a tak, ale jako to říkávala právě moje babička, nebo vždycky se na ní vzpomenu, že já jsem vždycky, jako říkala, babi, to ti fakt nevadí, že jsi od rána u sporáku a no. My to tak rychle sníme. No. Ale říká, ne, to je prostě pro mě ta největší radost, když vidím, že vám chutná. No, tak to je další věc, ale tak to je půl dne s jedním blbým jídlem. Který vám nedá nic jiného než dvě krabičky bonbonů, když na to přijde, že vás zasytí jako. A tak zase třeba možná ty krabičky bonbonů zase jsou moc sladký, ne? Jsou, je to hnusný, no, ale splní to tu funkci, zaplním se a tak dále. No a vy děláte tohle pro děti a pro dospělí taky, ale no, že? To už vlastně tohle je čtvrtá knížka. Jinak čtvrtá? Už, no a já už jsem vydala 3 kuchařky vlastně pro dospělí, no. A to vás vlastně ještě baví to popisovat, že jo? No. Podávejte třeba skapary a bazalkový mlíc, no to je už nákup jako prase. Teď to schánět někde, že jo? A já myslím, že ne, to jsou, já se snažím psát tak, aby se to dalo sehnat. Tady kde? Pečte při 180 stupních 15 minut. No ale nejdřív čekám 20 minut, než tam bude 180. No to si musíte, než jdete vařit, to jsou takový ty kuchařský triky, úplně jednoduchý a když si to potom už zautomatizujete, tak vlastně začnu vařit, pustím si troubu, předehřeju si pánev, krájím si cibuli, pak do ní dám teprve olej. Takový multitasking jako jo. Takový, no. A to tak asi pustím rádio. No ne, ale... Nadáváte u toho. Já vím, ale víte co, já jsem to párkrát zkusil, tuhle machrovinku, že si to no, jako to... No. A mě to dostane do šílený honičky potom. Já jsem pak vynervovaný, že tam už je 180. A já nemám tady tu část debilní, protože tam se to zdrželo, takže jsem bez kluzu. Mezitím tam mi stoupá teplota, tady to není. A končí to, tlak potom. No a končí to, že jim hnusnou šlichtu, ale udělal jsem ji jako... tak jako najednou nebo tak, ale a teď tyhle, ty ochutnejte, až když je to akorát. To ne, to by se mělo ochutnávat už předtím. Ne, ale takový ty těstoviny, rejže, furt nic, a najednou šlichta. No ne, tam je strašně krátkej ten moment, kdy to je akorát. A u toho nikdy nebyl skoro. No, je právě ta praxe, no, to je jako... No, a to je tak jako depresivní, když si dáváte hnusný těstoviny třeba, jenom protože jste si je uvařila. A teď vidíte, že to je jako šlichta, jo. To těstoviny jsou jenom pro vás, co jste viděla v původním tvaru, ale to a teď co s tím, že hlad máte? Co? Ten chleba, ten je jako spolehlivý. Ale, jako, já nevím, no, tak já bych vám klidně přišla i uvařit, ale já myslím, že asi to nedáme dohromady. Že to nedáme dohromady? No, asi ne, no. Jak to nedáme dohromady? No, že jako by to bylo komplikovaný, jako technicky. No ne, to byste mě musela vařit každý den, že jo? Aby to bylo řešení, to, jako, to jsem zažil, že k nám někdo přijde jo. A uvaří nám. Jsme zažili několikrát, ale já myslel ten proces jako psychologický, jestli nemáte nějaký psychický, jak se zbavit těch zábran z toho vaření. Nebo... Ne, oni říkají, ale možná tohle to by vás mohlo. Jeden psycholog mi dokonce řekl, že jakoby vaření je nejlepší terapie na mozek, protože já jsem právě měla furt pocit, že jenom vařím a že vlastně jako mi nezbývá čas na jiný koníčky a jestli to není jako takový jako prvoplánový a já jsem se ptala jednoho psychologa a on mi říkal, ne to vůbec, to je tak skvělá věc, jak se jenom koncentrujete na tu jednu jako činnost, tak vlastně to čistí mozek. A oni, no, a dokonce, že oni dělají kurzy právě pro přetížený manažery, dělají kurzy vaření. To jsem já jsem asi zaprasený. Takže nemůžu už vařit, protože jsem zanesený manažer. Jako. No, ale tak právě musíte začít a ono vás to vyčistí. Jo, tak na něco menšího, třeba si škrabat 20-30 kg brambora, na tom si vyčistím mozek. No, to ne, tak malinko jenom pro sebe. 2 bramburky. Ještě já si ověřím, co jste za typ. Vadí vám, když vám někdo sáhne do talíře? Jo, strašně.
No, to já taky nenávidím. Strašně. To já bych a některý úplně... to dělají bez upozornění. No. A tam vlítne a řekne, můžu a už je tam. Nebo máš to teplý, tak je to je dobrý, to je strašný. A nebo řeknou, pojďme si to prohodit, že jo, já jsem si něco objednal a on mi dává to, co si objednal, já to vůbec nechci. A teď mi začne prohazovat moje jídlo z jeho, že jo. A bere moje nejlepší sousta, ty jsem si dal na závěr. A on si je bere a háže si je na talíř a říká, že si to ochutnáme navzájem. Uříz hlavu. No tak to jsem rád, že tohle máme společný, protože já už jsem měl pocit, že jsem jako gastronomicky narušený. Ne. No a jako je něco takového, jak se dá uvařit rychle něco, co vypadá komplikovaně, jako jídlo plnohodnotný, takový jako s omáčkou nebo... Vomáčka je šílenství, ne? Takhle není, nemusí to být, ale já myslím, že úplně nejvděčnější je dobrý maso, jako nějaký steak. A to vás nemůže zklamat, když máte opravdu dobrý maso. Já vím, no, já mám každý den to samý maso. Já si dělám jedno jídlo klidně, jo? Pořád pryč. A Ivanka ne? No, Ivance ho fotím. Ta není doma. Ta je někde na zkoušce nebo tak a já si dělám klidně. A já si ho udělám a mám z něj radost, že to dokážu znova. No ale tak ono, člověk by to měl... A je to teda s chlebem. No ne, no, nebudu jako tam škraba nebo hravá rejže. To je všechno prasárna, kuchyň, uklízení, myčky, vše. To nemá to za to, to nestojí. A to je druhá věc, že dovaříte a pak je půl dne toho uklízení. A to se ani nepovede někdy, moc to vysype, že jo. Teď, než to zakopete, ty strouhanky a tohle. Nebo rejži, že jo. Pod kredenc to tak jako já trvá. Vím, že některý muži uklízejí to nádobí třeba do trouby nebo do mikrovlnné trouby, jo, že vlastně mi to udělají tak, jako že vypadá opticky, že je uklizeno. No. A potom člověk přijde domů a nestačí se divit. A děláte velký porce, když vaříte? Takový střední. Ne, já nemám ráda takový, že nevíte, co na tom talíři je, to mě nebaví taky. Jo. To je blbý, no. Ale, to jako nobl, ale no, že? Není. Čop, 5000. O jídlo nešlo, šlo o to si za utráce. Tak to tak nemám, ne. To mě nemáte, nebaví ne. Mě to, ne. A takový ty jako příbory, tyčky a tyhle ty vědy. A vonítka nějaký přitom, to ne. To jsou takový ty, co ještě vyžadu, abyste to jedla tyčkama, k tomu vonějí nějaký tokijský tyhle. A pak si kleknete všichni. Jíte to jako původní Japonci nebo co? Ne, já nemám ráda ani takový ty makromolekulární věci, které se skrývají, že máte nějakou kostičku a když teprve to dáte do pusy, tak jo, jako že zjistíte, to... že to je něco jiného. A mě to hrozně vadí, protože jako já mám ráda, když vidím, co jím a jako, že už se na to můžu těšit. Jako. A věříte na ty biopotraviny? Vůbec. Vůbec? Ne. Ne? Ne. Protože já přijdu do marketu a tam je jeden pytlík s nápisem bio a úplně ten samej bez nápisu bio. Možná blbě vidíte, ale... Ne, ale já prostě nevěřím, nebo já nevím, kde je ta kontrola, ale hlavně, jako když je tam nějaká třeba plíseň, tak to může být bio, nebio a stejně jako je to špatně, takže já si myslím, že opravdu se vrátit k tomu, nějak k tomu, jak říkám, zdravý selský rozum, prostě nakoupit to teďkon tady čerství, a snažit se, nebo aspoň zhruba vědět, odkud to malinko je, jakože to není prostě, že to necestovalo přes půl. No, můžu na to sázet, je to, tak neskusil jsem si, ale je pravda, že když se zkoušejte muzikály, tak je to jako kdyby člověk chodil do školy. Ale vy máte, vy jste studoval něco, ne? Ne, já jsem nestudoval nic. Nic? Respektive já ještě studuju, ale úplně něco jiného. Jo, a co? No taková ta ekonomická škola, no. Jo. No jak jsou dneska všechny takový ty ekonomie, marketingy, managementy. No tak to se může hodit, až budete počítat prachy nebo tak. Tak to se může hodit. Že se s tím umíte naložit a nemáte problém s číslovkama. No ale víte, jak je to s těma školama, no. To bude podobný jako muzikál, jako praxe je nejdůležitější. No je, no ale tak na druhou stranu, vám se daří, zpíváte dobře, ne? Jo. Zpíváte s tou kapelou, máte svoji kapelu, ano. Že jo? No tak s tou zpíváte často, ne? Ano, teď jo. Perutě, nebo jak se to jmenuje? Perutě. Jo, Perutě. No, píšete si sám písničky? Taky. Jo? A jak? To byl vlastně prvotní impuls, ty vlastní písničky a
pak jsme čím dál tím víc hráli, kluci začali být čím dál tím víc vyhraněnější vůči mé tvorbě, takže jeden čas to pro ně bylo takový moc infantilní a měli jsme být dospělejší a teď se zase vracíme k té jako infantilitě. Jako začali být vyhraněnější, trošku vás... Že to je moc takový sluníčkový a nedospělý. Aha, a tak jste jako trošku tak jsem to upravil, trošku, jo? No, tak já si myslím, že stejně tam vždycky stojím já na tom pódiu, takže no. Se to nějak musí promíchat jako se mnou, no. No to já myslím, že písničky by měly být takový hezký. No ne, tak hlavně, aby vyhovovali vám, že jo? No přesně tak, no. No a tak kapela samozřejmě má co do toho mluvit, když tam s váma hrajou, no a když tak píšou kuci písničky taky teda. Taky, no. Jo? Já jsem vlastně tohle chtěl, aby každý z nás dělal nějakou tvorbu a tím pádem v tom měl ještě víc ten svůj zájem a to svoje srdce. A... Aha. Takže... A druhá věc, hele, Milda Peroutka, gratuluji. To jsem se nepsal já mám... No to psala Milda Peroutka? To psala Milda Peroutka. No a kde je to? No to bude nějaká... já tam mám spousta jako Milanu no, a Mildu ona, Peroutku. A že si dá Peroutka ona? Milda. No protože ona tam má i moje fotky na tom profilu třeba. Milda? No, třeba. Čili tam Milda... dává fotky Mildy. A kde je Milda? My máme třeba skvělý fankluby a oni nám dávají třeba 5 mých fotek denně a já vždycky je, to je hezký. Jako... Ne, a Mildu znáte teda blíž? Ne, je to hezký, jako že vím, že mapujou ty naše koncerty. A Mildu znáte nějak blíž? Mildu Peroutku, přiznám se, že nevím, kdo to je. A tahle se taky nazvala Anetka, ta nejhezčí ze všech. Tak podívejte se, jak já mám faninky. No. Taky gratuluju, ale tahle si dala Šlichtová. Šlichtová. To je malinko marketovo od vás, jako. Gratuluju právě. A taky ta píše gratuluji, ta ještě jako malinko je z toho rozrušená. Jinak moc ty to sluší na té fotce. Krásná fotka. A tady Kiki Kristýna a Duška Krobová. Ne, víte, jak to je? A tady ta píše, ty seš ale nymakanej, oni mají problém jako se základníma slovama. Víte, jak to je? A nebo jsou tak rozrušený stílka, že místo namakanej píše nymakanej. Tenhle a gratulujou vám, oni vám gratulujou. Tenhle slang taky neznám, nymakanej taky nepoužívám. A oni vám gratulujou, jsem ještě nezažil. Tak tam dal fotku. Zpátky, ne. Dajte, tady máte další komentáře. Chci domů teď hned. Píše Teruska. Teruska, no. No, z Terusky jde hrůza teda. Ale já bych se mohl Terusce ozvat, co dělá, jako. A já si nemůžu představit, že jich tam dal fotku ksichtu a napsali gratuluju, pěkný. Paráda. Mám pokračovat ještě, jak ne, já... tak já nad tím přemýšlím. No a to jste tam dal víc takových? No vy je tam máte dál, nebo? Já se ptám. Myslím, že tam je ještě jedna, taková podobná. Kde podobná. Není ve slipech. Vy mluvíte o sobě jako v třetí osobě? Ne, ta fotka. Jako, ta fotka, jako, aha. Ano. Nejsem ve slipech, řekněte. Nejsem tam ve slipech. Ve slipech, ale jsem tam. Ale jsem tam. V čem? V kalhotech. A jak jsou asi dlouhý? Není to vidět. Ta fotka začíná tady. Začíná tam. Začíná tady, končí tady. No takhle, aha. No a no. Tak, takhle, když vám tam ty holky reagujou, tak jste aktivní, odpovídáte jim? Tak to vidíte. No tady to nevidím a to tam je... Tam se na to dá taky odpovídat. Je listopad 2016, no, vidíte, to je staroba. No vidíte, no, ne, ale tak odpovíte nějakým nebo všem najednou? Jste aktivní, jak se dneska píše, aktivní do půl hodiny a tak? Nejsem. Nejste? Nejsem, snažím se tam dávat věci, co třeba děláme, ale třeba takzvaný inboxy, což jsou ty zprávy, tak... Já jsem nevěděl, kde začít, aby to bylo spravedlivý, že odpovím na všechno, tak to radši ani neotvírám. Mm-hmm. A docela mi stačí ten e-mail. Jo? No. A tam odpovídá. Ale je pravda, že si spíš čtu komentáře, než ty zprávy soukromí. No. A pak chci říct teda Markétě, že chodí dneska i dopisy, že to není tak normální. Chodí mi dokonce možná i, bych řekl, že i podobný model může ještě existovat i dneska. Ne. Pro mě pošta skončila. Jo. A...
A mě chodí třeba obrázky nebo jídlo pro psa. Počkejte, jak jídlo pro psa, jakože vám pošle někdo jídlo pro psa? Taky, taky. A třeba jste si jistý, že to je pošta pro vás? Je, protože máme doma hodně zvířat, tak... Aha, takže někdo, kdo to ví, jo? Tak je někdo, kdo to ví, nebo... Pardon, co to znamená hodně zvířat? Tak jsou to dva psy, dva kocouři, slepice, papoušek. Máte domek někde? Mhm. No tak to jo, tak to chápu. Že vám tam přijde takhle něco. No a tak na tohle reagujete tak, jako co zvládnete, že jo? No ale tak nějakou přítelkyni? No, ta není teď. No teď, jste řekl správně. No, jestli se mám vybírat tady je období z mildu peroutku. No ne, a to, že se takhle nazývají po vás, to je zvláštní, ne? No já nevím, jestli bych ty světy propojoval. Přece jenom, jak říkám, tak je to ta virtuální nějaká realita. Nedělám to, že bych se domluvil tam s někým na základě komentáře nějaký kafe. Mm-mm. Proč? Já bych se bál asi, jako... Čeho? No, že bych nevěděl, o čem si povídat. No to je jedno, no tak se, to se rozejdete, no. Tak já to někdy zkusím asi. No ne, tak přijde Anna Berano tady, nebo ty na Havlova, oni si dávají ty jména zvláštní, že jo? Teruska, Teruska je, s Teruskou být vámi bych se možná nescházel. Protože ta vypadá, že je taková rezolutní, razantní, ta neví, co chce, ale... Ale vy jste říkal skládání, vy si umíte složit to brádlo? Ano. Jako tak, že to vypadá jak v obchodě? Třeba košily. Já můžu košily dělat třeba 2 hodiny no, já a vypadá hlavně... to, že to je po invalidovi, když tak. Já košile moc nemám a nežehlim. No to nikdo. To nikdo, že jo. Takže já složím to tričko, jestli to vypadá jako v obchodě. No ne, jestli nevím. To umíte, že to máte opravdu, to umějí ženy, to umějí. Jestli to vypadá, tak vždycky na začátku, jo, pak se to nějak tak člověk promíchává, pak přijde zase ten den, kdy to člověk tak nějak složí. No. No já můžu dělat, co chci a furt to má, jako ví, je to rozjetý a ty hrany to nemá. Vůbec, jako je vidět, že to skládal chudák. Není to vůbec takový, jak oni v tom obchodě, jak vám to dají zkusit, řekne, nechcete a zase udělal, nebo ne, zase jak nový. Tak já to párkrát sledoval, jak to dělají a taky tam dám ty rukávy a nejde to. Ale tak jsem si myslel, jestli vy na to nejste jako... Pintlich. No nebo nadanej. Nadanej. Zatím jsem nikdy nepřemýšlel. Ne? Já bych řekl, že skládám trička standardně asi, no. No tak trička jako pozor, to není žádná machrovina. Košile, že jo? A košile nenosím. Tak vůbec? Jsem, tak nějaký jo, no a tak to se neskládá, to se dává na ramínko, no. Ne? A bude lepší u mě, já vám ukážu i sušičku. Tak se, takhle, do ní není vidět, ale zase poslouchat aspoň. A to se neotrhnete vůbec. A když nakropuje, když mačnete ten pravo, ona ué, ué. Pak to vyndáte, ono je to nakropené. Ta moje zpívá, když dopere, tak zaspívá. Pračka? No. Jste no, si jistý, no, že no, to je pračka? No, jo, tohle. Na. No. Jo, a furt dokola, ne? No, no, pak to skončí, pak to dělá tum, a může se to otevřít. Jak dlouho jí máte? Tak 3 roky. 3 roky? 4. A furt hraje takhle? Furt hraje. Moje je tam jenom, záruka 5 let, tak je, za rok čekám trouble. Moje jenom pípá. A já zavřu dveře, abych to neslyšel. Tak vy preferujete sušení, já preferuju zaspívání. Ne, tak já si to dám do sušičky a jo, ona... Vy to nemáte 2 v 1, vy to máte zvlášť. Ne, to ne. A to se dá 2 v 1. A to je blbost, to jsem měl, no, nesmí, no, tak já potřebuji práty sušit najednou. Hmm. Tam pak, když sušíte, nemůžete prát, to vy byste zešílel. Do čeho byste koukal? Já bych nevěděl, co sledovat. Hledě k tomu, v tomhle tom. Tam to sušení vypadá jak to praní, ale není tam šplouchačka. To by vás možná ani nebavilo. Těžko říct. Díváte se, jak se to napění a tak? No jasně. Jo? Vždycky si říkám, tak snad přiteče ještě trošku vody. Milan Peroutka!
doby. Aby vám to bylo po chuti, můžeme to spojit nějak s praním. Já bych to ještě částečně spojil s kapelou, ale no. Já jsem vám něco přinesl. A teď jsem čekal, jestli na to přijde téma. Poslední čtvrt hodinu už jsem to vzdal, ale... Máte sebou a vyváš? Ne. Ne, ale myslel jsem, že se budeme bavit o kapele, tak já vám řeknu něco maličko. No, zkrátka, my s kapelou máme takovou image převlíkací a máme barevné ponožky, jo. Jo. A já myslel, že vás to bude zajímat. Ono vás to bohužel nezajímalo. Barevné ponožky? No, ponožky se musí prát každodenně, tak jsem doufal, že ještě tam nějak jako dobrý nepovedlo se. Vy jste si bral ponožky v naději, že budeme o nich mluvit? Ano. To je mi líto teda. Já jsem si říkal, jak skládáme písničky, to vás asi zajímat nebude. Mě zajímá spíš, jak skládáte prádlo, no. Ale říkal jsem si, ty fusekle by ho bavit mohly. Nepovedlo se, ale nevadí. Takhle, já bych se vás ohledně těch fuseklí mohl zeptat jenom, jak vás mohlo napadnout, že bych se na to ptal. No tak protože je to taky takový téma, ne? A vy myslíte, že když se někdo přijde, že já si prohlídnu ponožky? Já myslel, že jste si dělal nějakou rešerži a že to tam na vás vyskočí. Ono totiž fanoušci už nám po koncertech nosí třeba ponožky. To já nevěděl, vy jste takhle jako známý přes ponožky. Snažíme se i přes hudbu, i přes ponožky. No ale abych tak všema směrama se snažíme. Pardon, ještě mě řekněte. Tak vás to přece jenom začalo zajímat. Ne, jenom, no ne, tak je to zajímavý. To je jaksi záliba celý kapely, ty ponožky? Ano. Aha. Promiňte, tyhle vypadají dost sepraně. To byly původně vás, nějaký zvířátka, sklepé, ale teď jsou... už jsou takový jako... Ne, to je nějaký mopsík, to vypadá takhle. No ale sepraný jako. Hele, vy jste ho dal na 40, ne? Ne. Dostaneme se k tomu, co jsem vám přinesl. Možná tušíte. A co jste mi přinesl? Já jsem vám přinesl ponožky. Ponožky? Tak ukažte, jak vypadají původní. No, máte... Takhle, jsou nový? Jsou nový. Mohl jsem vám je vyprat. Ale já jsem opravdu netušil, že se budeme bavit o praní. Jako o tý... Tak dobrý. Máte rád zmrzku? Počkejte, tak ponožky, zmrzku. No, tak vždyť obrázky, že jo? Zmrzka. Ne, ale co, vy jste přinesl ponožky, na kterých je zmrzka? Ano. Tak ukažte. A máte rád růžovou zmrzku? Myslíte jako jahodovou? Malinovou. Jahodovou nikdy. A malinovou? No to vůbec. Jahodová to mě uráží úplně. Čokoládovou nebo vanilkou? Tak tohle to je čokoládová s takovým barvivem zvláštním. Tak ukažte. Tady. Jo, takovýhle. No to je pro mě ideální. Já jsem si říkal. V tomhle si vyjdu jenom jednou. Kdy? To je jedno kdy, ale bude problém se dostat domů, víte? To, že hrozí, že mě hned seberou. A řeknou, tak ten zešílel. Ale jinak jsou moc hezké, jsou pro trochu mladšího. Nejsou. Keep away from fire, mám to držet daleko od ohně. Jo, vidíte. A na 30, ne, předpokládám. No jo, a nežehlit, hele. Takhle, všechny znaky s praním na jsou 40, zakázaný. Na 40. No to když jako hodně zapotíte asi. Zas vám brzo odejdou, když to jedete furt na 40. Na těch 30 je to lepší. Mm. A dodržujete tyhle ty pokyny všechny vždycky? Já to dávám na tu 30, tím mě se zkazím. A kdybyste si našel třeba partnerku a ona chtěla prát hodně, nebude vám to vadit? Kdybych chtěl prát hodně na 40. No, nebo nedej bože, zkusila 60. To by byla tichá domácnost. To by bylo teda i tak, že... Může přijít Magora, dávám i vásku. Tak... Tak vidíte, tak jo. Díky vám jsem si pojmenoval teda humor, společná řeč a praní na 30. No, hele, to základní si dneska odnesete. A za to, když budete tak laskav, nám dáte song. Ano, rádi. A vy váš máte jednu nebo víc, jich střídáte? Já jsem na začátku byl takový stručný v té kapele a v těch muzikálech a
Takže tady teď praní, jsem se zabrzil na praní, to nevadí. No tak tady leta nebyl mladý zpěvák takhle hezky peroucí. Jo. Ne, ale je to zajímavý, tak třeba jestli tu, aby váš máte jednu nebo střídáte? Mám jich víc. Jo. Jsou tam nějaký sváteční, jo? Co? Nějaká... Včera jsem zkusil bez Avivaš. A byl to hnůj, ne? Ono, já jsem si říkal, když ten prášek vlastně už dneska voní, nebo já používám gel, jako tekutej. Ano, ale tak, prášek je lepší, to víte, jo? Babička to říká taky. No, no. Babička, průzkumy jsou na fakt to vzorky, průzkumy. No to je prozkoumaný. No tak jedno, vy jste tak, gelař. Takový no. Velký přínos já mám tady z té talk show. Já teda s větším otáčky. Ne, ale mě zajímá, co jste říkal. Vy jste, dám prášek nově. Ne, ale vy jste zkusil, jakože nebudete dávat, aby váš máte voňavý prášek. Tak mě napadlo, se tam pak ty vůně třeba nemůžou nějak jako míchat při tom praní. No. Tak jsem zkusil včera bez... Bez Aviváže a nic moc, jo? Ještě jsem nečuchal, já jsem ráno... Já jsem ráno šel do divadla, takže... Takhle, jak dlouho po praní čucháte? No to je správná otázka, to je problém číslo dva, protože já po tom rozvěšení se dostanu k tomu sklizení do té skříně mnohdy třeba i 4-5 dní a pak právě se možná naštane, že už to nevoní. No, možná? Tak to může být problém. To může být ono, no. Jsou ty, co říkali, že Mičku nechtějí, že dělá krava, ale hele. No, to je paráda. Naopak, alergici vůbec nemají sušit venku, mají sušit v sušičce. Průzkumy. Jo. Zeptejte se babičky. Sušička, protože venku to nachytá ty enzymy a pak kejcháte a smrkáte. No, babička taky sušičku nemá. No, ale... Já ji nechci vtahovat do děje, ona tady sedí. Ne, ale sušička říkají, že je právě ještě hygieničtější, než sušit venku. Tak babička suší venku. Probereme no, tak, to. Pane Klauzi, probereme to. Když nemáte sušičku, kde já by sušila? Jak? No a tady teda ve světě zvířat znásilnění. Běžná záležitost i u hlodavců a je to v zásadě jakoby fenomén, ač nehezký, tak jakoby důležitý vlastně pro ty samce, který se nedokáží uplatnit. Kdekoliv bylo vlastně studováno nebo pozorováno, tak bylo zjištěno u těch třeba u savců a je proti tomu docela dobrá obrana. Žít společensky, žít v nějaké sociální skupině. Počkejte, jsou nějaký druhy, který obzvlášť často znásilňují? Třeba potkani. Potkaní, jo. Ale to ty tam vypadají na to. U domácích myší to bylo pozorováno. Taky jo. Uh-huh. A jak vy poznáte, že to je znásilnění? Ta samička to většinou nechce, on ji dokáže chytnout zubama. No ale vy pozorujete a ona jako takhle dělá, no. Ale třeba jí svědí jenom něco nebo to? Je to těžké interpretovat, ale většinou je to lehce poznatelné podle toho, že ta samička jeví známky agrese, odporu a ten samiček ale... s tím má mnohem víc práce. Počkejte, o kom mluvíte teďko? O myšicích. O myšicích. Tak díky moc za obrázek. Tak paráda. Ne, ale ještě tam s tou vakomyší. Vy jste říkal, že on kopuluje celou noc, až padne. Skutečně až padne. A tam ta frekvence je taková jakoby mnohem rychlejší a mnohem četnější, než si dokážeme představit. Takže to je skutečně vždycky pár minut jakoby se prohání, pak je chvilku kopulace, pak se prohání, pak kopulace. Takže je to v podstatě jakoby nějaký překážkový běh, ale nepřeskakujete, ale kopulujete. Takže překopulujete se, ano. Jako až do závěru, až do smrti. Přesně tak. Jo. No a samec zemře vysílením, ona si nejde. Pak je tady vábení smrti. Žabák při vábení partnerky riskuje život. Mě jaký zaujalo. Ne, tak to já osobně jsem taky nikdy nestudoval a to jsou věci, které jsem... Ne, ale tak jsou to poznatky, které znáte. Je to skutečně tak, ale to je jako v podstatě to, co vysílají jakoby televize, to, co je ano. Známé, ale ono je mnoho jakoby ne, skrytých případů. On kváká, až přiletí netopír, nebo co jsem čet? Skutečně a může ho sežrat, pak je spousta právě dalších těch samečků, těch satelitních, který tolik nekvákají a ty pak využijí jednak toho hlasu toho kvákajícího, který přivá být ty samičky. No. Tohodle toho pak někdo sežere a tenhle ten si to užije. Prosím vás, to je jako nejlepší být satelitním samcem teda. Ukazuje se, že jo, jedna taková studie, která byla dělaná úplně na jiném organismu, rejsek obecný, tak ukázala, že ty, který jakoby v uvozovkách staví ten barák a ty, který jsou satelitní, takže mají nakonec úplně stejnou identickou reprodukční úspěšnost.
Akorát, že tam ten blbec furt staví a sateliťák chodí okolo jenom. Má ten život jednodušší a možná si ho víc užije. Takže ho dožere. Dožere ho. To jsou ale krutý příběhy z přírody. Je to kruté a... Co k tomu dodat? No, pak jsem čet, že ty studie o tučňácích se dřív nemohly ani zveřejňovat, to mě taky zaujalo. Je to pravda a jako hodně studií se nezveřejňovalo jednak proto, protože by mohli šokovat třeba viktoriánskou Anglii. No, no. To byl velký problém, hlavně nedávat lidem nic, co by je mohlo šokovat. No a ty tučňáci by je šokovali čím? Ty by je šokovali, že by mohli třeba lidem, kteří pochybují o své orientaci, dávat příklad, že je to něco přirozeného. Takže Vlastně tehdejší morálka a vlastně i církev dost hlídali, jaké věci se veřejnosti můžou předkládat. A přitom se to studovalo, nebo ten výzkum se dělal? Dělal se to, ale... Jako později i, že když byly ty expedice první, tak se zamlčel radši. Tak se celá řada věcí zamlčela. Některý členové té expedice si to zapisovali dokonce do staré řečtiny. A konkrétně tučňáků proč? Jsou homosexuální? Je to strašně složité. Velice často se jedná o nějaký ventil. A když si představíme dva geny v našem těle, třeba gen, který je pro socialitu a gen, který je pro, řekněme, reprodukci. Když ten gen, který pro socialitu zvítězí nad tou reprodukcí, tak se pak lehce u takového jedince stane, že on bude jaksi vylívat ten ventil na jedinci stejného pohlaví, než na těch samičkách, které ho třeba nechtějí. Jako v té tramvaji? V té tramvaji, tamto... Risotto, jo, nebo co? Nespal doma. V té tramvaji tam většinou zvítězí různé deriváty mastných kyselin a které, nebo kyselina máselná, to jsou takový ty nepříjemně vonící. Máselná, to se teď hodí. Nepříjemně vonící produkty. Prosím vás, tak vy, když to znáte takhle z té vědecké báze, a jaká je proti tomu obrana? Obrana není vůbec žádná. Žádná, sprdíme si v klidu prostě dál. Vždycky budeme nějakým způsobem vlastně se profilovat, jednak vizuálně, hlasově a... No ale znáte to, že vy to nemusíte cítit, že jste cítit. To vůbec nevíme, ano. Většina těch věcí vlastně neuvědomila, protože jsme to nepotřebovali v historii. My jsme potřebovali, aby existoval ten komunikační kanál, to znamená, produkuju nějaké látky, samička ví, že jsem dobrý, ale neví to vědomě. Velice často prostě spíš podlehne těmi feromony, teď mluvím o myších, zapneme rychlý nástup. No tak, mohl byste mluvit o lidech chvilku? U lidí je to vlastně podobné. Jako ty feromony. U lidí je to trošičku podobnější, teda podobné, protože kvalita toho jedince, třeba dominantního samce, se dá rozpoznat vlastně jakoby hedonicky. To znamená, že je mi příjemná ta vůně. Jo, jo, my nevíme, on smrdí, ale ono jí to voní. Ano. Protože ano. Je pro ní. Ano. A většinou... Nemá cenu se mejt prostě, ta, která to chce, tý to vonět bude. Pro kterou jsem hodnej, ne? Tak... Já si myslím, že to tak úplně není. A to není? Je taky jeden z důvodů, proč mě baví vlastně toto studovat. Tady nás bude za chvilku 10 miliard, 12 miliard, nevíme kolik. A vlastně ty pachy způsobují nejenom tu atraktivitu, ale způsobují i celou řadu stresových situací. Čili já si myslím, že je strašně důležité, aby jsme ještě lépe probádali pachy živočichů a pachy nás samotných, aby jsme dokázali nějakým způsobem reagovat na třeba složitější sociální život. A pak jsem tam koukal ty vaše studie o těch lvech. Taky není teda romantika. No, to není moje studie, o tom spíš často hovořím v jiných médiích, když popularizuji. No a ty lvice se chovají dost jako promiskuitně. Ty lvice to dělají skutečně, ale oni to dělají v době, kdy ještě nejsou úplně plodné. No ale řekněte lidem, co dělají lvice, ať to vědí. No, to dost otřáslo. Jako. Lvice vlastně kopuluje před ovulací s několika desítkami samců, v podstatě s kýmkoliv, koho potká. S kýmkoliv. Ale ve chvíli, kdy vlastně se chystá ovulovat nebo ovuluje, to znamená začnou plodné dny, tak v tu chvíli už si vybírá. Vybírá si většinou toho nejschopnějšího, toho nejkvalitnějšího, ten, který má... A toho si vlastně vytipuje během tohle hnusného období. Je to tak. Ale... Je tak promiskuitní, že jí všechno jedno a pak se vrátí k té dobré zkušenosti. Dobrá, ale když si vzpomeneme na naše mládí, tak přestože... Pane Stopko, to je vaše mládí. A jestli vám to tohle nějak asociuje, tak vám gratuluju. Ale
Protože to drbání znamená odstraňování ektoparazitů, který má vlastně každý hlodavec v srsti. V srsti, čili on jí vlastně trošku léčí, nebo jí dělá službu taky. Je to tak. Je to teda trh se sexem. Je to trh se sexem. No a tady jsem koukal, že to je taky zajímavá věc, že některý se tak chtějí rozpnožovat živočichové, že se podvolí třeba i slabším jedincům, tady jelenům třeba. Zatímco ten kvalitní někde bojuje, tak ona tak chce mít mládě, že přijme i nějakýho lempla, jenom aby měla mládě. Je to skutečně tak, že říká se tomu satelitní samci. Že satelitní samci. Satelitní samci. Co to jako? No, on je jakoby vždycky někde v okolí, jako satelit. Jo, takovej ten brouzdálek okolo, jako. To je takovej ten, co ho... Máme na Smíchově taky takový, no. Nikdo ho nemá rád a je všude. No ano, vypadá to, ten je vyřízený a ono, jak je vidět, taky u těch zvířátek. Je to běžné a je to výhodné pro tu samičku, protože když ta samička může mít víc mláďátek v jednom vrhu, tak pro ní je strašně výhodné, aby vlastně každé to mláďátko bylo geneticky trošku jiné. Aha. A to je z toho důvodu, že když přijde nějaká katastrofa nebo nějaká choroba, tak když každé mládě je jiné, tak je větší šance, že alespoň jedno přežije. Že se zachová a přežije. Dámy a pánové, i když ten večírek skončil, abych vás poprosil o minutku strpení, doopravdu jenom o minutku, my si jednak uděláme dokumentární záběry, že jste skutečně přišli. Za druhý v rámci boje proti terorismu si děláme kompletní evidenci všech diváků, všech dob. A za třetí, kdyby se něco ztratilo, tak aby jsme tak zhruba věděli, kde to případně můžeme hledat. No tak ono, když takhle mladý peroutka tak lpína a vyváží, to je taky daný genově, ne? On může skrývat, protože člověk, který skrývá svoji vůni, tak je úspěšnější u mnohem většího a širšího spektra žen. Když skrývá svoji jasně, vůni? Jasně, protože kdyby tam byla nějaká nekompatibilní, tak ona řekne, hele, peroutka voní. Ona to nepozná, protože se meje. Takže i nekompatibilní vlastně peroutka v tu chvíli bude mít šanci. No on se válí a vyváží úplně. Ne, tak to Milane, to bude tvoje strategie, ne? No je to pravda. Ne, a počkejte, proto se teda voníme, že překryjeme tu... Překryjeme, ale pozor, my si dost často jako vybereme ten samej pach toho parfému, jako je ten náš vlastní, nebo který je kompatibilní, takže de facto ani moc nepřekrýváme. To mě ani neříkejte. Víte, z čeho já mám rád pach? Z kadidla. Kadidla. Čili jsem vlastně kadidlo. Asi jsem cítit kadidlem a proto inklinu. Aha. Já o tom budu muset přemýšlet. To jsou vlastně pryskyřice, že jo? No. Kadidlo. Teďka ty rozpadem těch pryskyřic, co vzniká, ono to vlastně hoří, že jo? Takže tam už toho asi moc nebude. Ale víte co, jako můžou to být nějaký jako monoméry těch... Takhle, efekt toho je nula. Efekt je nula, ale jako jsme klidnější, že jo, když... Ano, ano. Ono spíš to bude něco s tím ohněm. Když jsme žili v těch jeskyních, tak oheň pro nás znamenal bezpečí a my se ho nahrazujeme tím kadidlem, někdo jo. Cigárkem. No já kadidlo i s cigárkem, no. Všechny ohně do sebe, jako. Že se vracíme k tomu ohni. A prosím vás, když třeba... Je někdo hodně cítit, je možný, že odpuzuje úplně všechny? No určitě, samozřejmě. No. A jak to teda ta příroda myslela? Jak to ta příroda myslela? Ty nebudeš nikým. Já právě příroda myslela i na to, co s náma bude, takže jakoby evoluce hygienického chování šla v ruku v ruce. Takže my jsme od začátku, od té doby, co jsme byli ty malí potkánci, tak jsme zvyklí se mejt, protože to je výhodné. Jo. Takže my se vlastně majeme, protože to je výhodné. Dělají to myši, děláme to my. Všichni to děláme. Vy o těch myších tak mluvíte, že až já nějakou uvidím, tak budu dojatej možná. Ne, prosím vás, to určitě hlavně nezabíjet, jsou to roztomilá zvířátka, akorát je... No, roztomilá zvířátka, ale jako oni vám nadělají pěkný bordel, že jo? To je pravda, no. Baráku. Podvést někam jinam, k sousedovi. A co krtek?
To neskoumáte? Krtek, ten je úplně skvělý. Jako na zahradě ho občas zkoumám. A představte si, krtek je strašně důležitý pro vlastně provzdušňování té půdy. On tam nevydrží celý rok a nakonec je pro tu zahrádku užitečný. Pokud tam chcete hrát golf, tak to není moc dobré. Ne, to já tam nechci hrát golf, ale nehodlám chodit mezi jeho hromadama jako. Ne, tak jasně, ani nevím, jak ho vychodit, ale krtek je strašně užitečný. Jako zvláště teď, když si vezmete, kdy vysychá vlastně půda, zemědělci nám ničí tu půdu, no, že jo, tou intenzivní orbou. Tak krtek je jako... Krtek, ten je skvělej, tento provzdušní a dotáhne tam vlastně živiny svým trusem. Jo, čili vlastně já budu mít rád krtka, myši. Ješky ještě. Ješky mám rád, mě nevaděj. Co kuna? Kuna je taky výborná. Taky užitečná. Ona redukuje vlastně různý drobný hlodavce, dokonce jako žere ty kabely od auta, teda to je její nevýhoda. No, ale ona žere jenom prémiový značky vesměs. Je to pravda, no, já mám české výroby a tam nechodí. No, ona jako ta si dá záležet a když je to drahý auto, tak jde na kabely jako. To je pravda, no. Takže ono vlastně člověk si vždycky může říct, když mu něco sežerou myši, potkani nebo tak říct, ale jsou užitečný. Ne, tak zase potkani zase tak užiteční nejsou. To ne. Je problém, že oni se přemnožili a jich opravdu strašně moc. A to samý třeba v Austrálii, tam se myši, potkani, kočky, že jo, králíci, zajíci dostali vlastně díky člověku a páchají tam strašný problém. Pořád. Pořád ty myši no. Se vždycky jednou za čas přemnoží a je tam problém. A nepomůže žádný výzkum feromonu. Nepomůže. Ne, jde pak, ty výzkumy, které děláme, ty jsou zásadnější v něčem úplně jiném. A to je, že my se chceme dostat vlastně k samé podstatě jakoby evoluce života. Hledáme, jak to, že žijeme tak dlouho s těma bakteriema, jak je možný, že používáme jejich feromony, aby jsme říkali, jak my sami jsme dobrý. Takže vlastně od vzniku mnohobuněčnosti bydlíme s těma bakteriema. Myslím, se, jak dlouho trvá takový výzkum, třeba, který si zadáte nějakého cíle nebo výzkumného úkolu, záměru? Tak ty jakoby běžný výzkumy, které děláme, tak trvají třeba půl roku a pak další půl roku analyzujete, snažíte se publikovat. Ty výsledky. A musíte jít několik věcí najednou překryvně, to znamená něco jakoby začnete v lednu, něco začnete v květnu, protože oni nás neustále chtějí hodnotit, vláda ano, nás chce ano, hodnotit ano, ano, ano. My musíme produkovat. Jestli jako opravdu jste vědci. No, takže napsat jeden dobrý článek třeba ročně, to není moc dobrý, i když je to v dobrém časopisu, takže musíme jakoby chrlit. Jako když má někdo aspoň tři, tak to je fakt za velkýho borce, takže na tom je asi taky něco špatně. No to taky, já jsem už o tom četl, ale to psal nějaký vědec, že na tom je něco špatně. Je, dneska se hodně hledí na jakoby individuální impact toho člověka, který ten článek napsal. Čili se jakoby odklání ten svět od toho jakoby impact faktoru, čili hodnocení toho časopisu, ve kterém vycházejí dobré články. Protože tam může být 10, který jsou milionkrát citovaný a zbytek jako minimálně. No. A my jakoby... Jde o kvantitu nebo kvalitu. No právě, takže jako skutečně přechází ten systém a doufám, že se něco lepšího brzo vymyslí. No. Já vám taky, dámy a pánové, i vám, moji milí hosté, a těším se s vámi, i s vámi. Naschledanou.